Ahoj, vítám vás při sledování dalšího videa a přeji překrásný den. Dneska mám pro vás manikúru, která vypadá, jako kdybyste měli na černém podkladu takové duhové střepy skla. Je to velice efektivní a velice manikúra, která oslní každého, kdo se vám podívá na nechty, a přitom na tom nic není a je to i pro začátečníky. Budete k tomu hlavně potřebovat tady tu duhovou folii. Tady mám kousek, která mění barvu podle toho, na jaký podklad to dáte. Pokud to dáte na bílý podklad, tak bude takhle růžová, a pokud to dáte na černý, tak bude taková zlato modro zelená. Takže je to úplně jako kouzlo. A pokud neseženete tady tuhle folii, tak je i hezký, pokud někde v obchodě mají třeba folii jenom červenou, zelenou nebo modrou, tak ji dát na bílý podklad, bude to tak hezký, ale ta duhová je hezčí, že se ještě při světle mění barva. Tak a jinak budete k tomu potřebovat jako vždy pejskout, na ten nezapomeňte, speciálně když máte tmavou barvu. A další jsem dala jednu vrstvu černé. Nemusí to být černá, může to být jakákoliv tmavá, anebo pokud dáte bílou nebo nějakou světle růžovou, tak vám vznikne zase jiný efekt. Na podkladu bílém se můžete podívat na můj Facebook. Tam mám fotku, jak to vypadá na bílé. Dále budete potřebovat samozřejmě tu folii a nůžky a kuličku, s kterou budete samozřejmě přemisťovat ty jednotlivé střípky, které si nastříháte na nehet, a váš oblíbený nadlak. Tak a to je všechno a můžeme začít. Prvně si teda nastříháte tu folii nůžkama na takový malý jako střepy nebo trojuhelníčky. Bude se vám to všude lepit, tak musíte opatrně a předělat si to někde na papír nebo na nějaké víčko a hlavně nefoukat hodně a být u toho trpělivý. A pak už můžeme začít s tím lepením. Takže ty kousky si dáte tady někde na papír. Tady jsem si dala na víčko vatový tamponek a to je voda, protože to se lepší, pokud si tu kuličku namočíte do té vody, tak se vám bude lepší přenášet ty jednotlivé kousky. Ještě jsem chtěla říct, že tu černou, pokud ji lakujete čerstvě, tak nemusíte dávat ani nadlak a můžete to nalepit rovnou na to. Já, protože jsem dlouho čekala, tak jsem na to teď dala jednu vrstvu ještě nadlaku a teprve teď to začneme lepit. Takže z toho papírku, kde mám, tak si vyberu nějaký ty střípky a začneme to lepit. Snažte se ty střípky nedávat přes sebe, ale nechávat mezírky. No, a já myslím, že to všechno, tak teď to necháme zaschnout a pořádně to prstem přitlačte. Nebojte se, i když tam vzniknou malinké rýšky, tak to stejně potom přelakujeme nadlakem. Znovu připomínám, než na to dáte nadlak, tak to opravdu všechno pořádně přimáčkněte, protože jak vám tam potom vzniknou nějaký ostrý hrany, tak se vám to bude zatrhávat třeba za vlasy nebo za oblečení. A v tom případě tam dejte klidně dvě vrstvy toho nadlaku, aby to všechno tak nějak vyhladilo. Takže nádhera je hotová. Tahle manikura mě samotnou překvapilo, jak na sluníčku opravdu mění barvy a prostě to vypadá fantasticky, takže to určitě zkuste. Tak a já jdu udělat ještě pár fotek, dokud je venku sluníčko.
ať se vám to povede a už se těším moc zase na příští tutoriál. Tak zatím ahoj!